200 kus. Jo, rozumím, 200. Viceroy, airborne, over. Proceed with your mission. Na 12. a na 1. jsou kontakty. Dva výš a další na výšce. Potřebujeme rychle najít cíl teda. No, tohle bude pěkný masakr. Za tím genkem. Bude po mně Messerschmitt, ale dávám plnej medic. Rozumím. Ty vokot těch je. No to je jako bez šance tohle. Takže já si zahazujem, co? Jo. A jdu zpátky. Rozumím. Protože to je hodně velká přesila teda. Kurs 28, 20-30, nějak to. Prostě co nejrychleji pryč. Jo. A vypadá to, že točí už. Že to nás tady vstoupají minimálně. Počkáme nad letištěm, nad naším potom, třeba tam člověk. Viceroy 2, target destroyed. Pěkně. Točí i ty, co byly za mnou. No, vyprdli se na nás všichni.